Téměř každá země na světě má nějaký způsob, kterým oceňuje své obyvatele za význačné činy. Ať už se to týká záchrany lidského života, sportovních výkonů, či vytvoření nového prospěšného vynálezu. To vše dokáže přinést nějaké to státní vyznamenání. Není tak divu, že i svět čar a kouzel využívá tuto možnost. Ocenění tam nese název Merlinův řád. Kolik kouzelníků a čarodějů ho ale získalo? O tom se budeme bavit v dnešní Potrově hodince. Merlinův řád, ať už první, druhé nebo třetí třídy, uděluje starostolec, který v rámci ministerstva kouzel funguje jako soud a současně i jako parlament. Toto ocenění samozřejmě nese jméno legendárního čaroděje, který působil na dvoře krále Artuše, Merlina. Obecně jde o zlatou medaili, která je uchycena na barevné stuze. Právě ta barva značí třídu odznaku, která současně rozlišuje to, za co byl dané osobě řád udělen. Konkrétně se tyto ceny mezi sebou odlišují takto. Merlinův řád třetí třídy je s bílou stuhou. Je udělován kouzelníkům, kteří přispěli do studnice našeho vědění nebo zábavy. Merlinův řád druhé třídy, jehož medaile visí na purpurové stuze, je udělován za úspěch či úsilí za hranicemi obvyklých schopností a možností. A nakonec Merlinův řád první třídy. Uděluje se za mimořádné hrdinství či význačnost v oboru kouzel. Medaile je v tomto případě uchycena na zelené stuze, což podle legendy symbolizuje Merlinovu bradavickou kolej z Miozel. Jelikož jsem v rámci tohoto videa procházel i různé internetové zdroje, našel jsem mnoho informací, které se v knize neobjevily a podle toho jsem se rozhodl zpracovat i tohle video. Konkrétně se první podíváme na postavy, které Merlinův řád obdrželi a jsou přímo zmíněni nebo se vyskytují v původních 7 knihách o Harrym Potterovi. A posléze se přesuneme na část kouzelníků, kteří byli zmíněni například ve hrách či jiné tvorbě ze světa Harryho Pottera. I tak ale nečekejte nějakou obrovskou řadu jmén. Řád se sice uděluje už od 15. století, přesto ale není v knize nějak často zmiňován a tak je jen těžko říct, jak často a za které skutky by se měl opravdu udělovat. Jak říkám, známe jen relativně málo osob, které tohoto ocenění dosáhly. Postupně tedy začneme od Merlinova řádu třetí a druhé třídy. V obou kategoriích totiž máme zmínku jen o jednom kouzelníkovi, který na toto ocenění dosáhl. Merlinův řád třetí třídy byl udělen Zlatoslavu Lockhartovi, který se tím pochopitelně velmi rád chlubil. Dostal ho za své chrabré činy a především za svou známou knižní tvorbu, která obletěla kouzelnický svět a především dámské ložnice a knihovny. My samozřejmě víme, že kromě literární tvorby bývalý učitel obrany černé magii žádnou ze svých historek doopravdy nezažil. Ve skutečnosti je ukradl jiným kouzelníkům, kterým změnil paměť. Není však úplně jasné, jestli tato informace úplně pronikla na veřejnost a ani nevíme, jestli mu byl Merlinův řád odebrán. Popravdě on si teď stejně nepamatuje, že toto ocenění vlastní. Nositelem Merlinova řádu druhé třídy je pak hlavní protagonista nejnovějších filmů z Harry Potter univerza, Mlok Scamander. Ten si ho ale na rozdíl od Zlatoslava zasloužil. Dostal ho v roce 1979 za své studie kouzelných tvorů, které podrobně popsal ve svém díle Fantastická zvířata a kde je najít. Existuje ještě jedna postava, o které víme, že Merlinův řád získala. Damokles Belby. Možná jste zmínku o něm v knize přehlédli. No, byl totiž zmíněn opravdu jen jednou. Je to strýc Harryho spolužáka z ročníku, Markuse Belbyho. Bohužel ale profesor Horácio Křiklan ve vlaku neupřesnil, který řád dostal za svůj vynález vlkodlačího lektvaru. Pokud ho člověk, který se ve vlkodlaka mění, pije týden před svou předměnou, dokáže si pak v onu noc zachovat zdravý rozum a chovat se celkem normálně a neškodně. Já se podle popisu jednotlivých řádů přikláním k tomu, že by pravděpodobně obdržel řád třídy druhé, nicméně to konkrétně nevíme. Za mě to na Merlinův řád první třídy asi není podle toho, jak byly popsány, ale těžko říct. A teď se právě posuňme k té nejvzácnější kategorii. O Merlinově řádu první třídy se dočteme poměrně brzy, konkrétně při první cestě Harryho do Bradavic. Po rozbalení první karty z čokoládových žabek se na ní objevil Albus Brumbál. A v popisu je uvedeno, že Albus Brumbál získal toto ocenění už v roce 1945 za souboj s kouzelníkem Grindelwaldem. V době děje páté knihy bylo sice ministerstvem, tedy především samotným Popletalem, usilováno o odebrání této ceny této význačné osobě Bradavic, avšak jestli k tomu skutečně došlo, nevíme. A i kdyby, byl by určitě Brumbálovi řád navrácen. Podle zdroje v popisku se pak po konci 7. dílu další ministr, Kingsley Pastorek, rozhodl řád udělit Minervě McGonagallové, nové ředitelce Bradavic. Byla oceněna za svou službu Fénixovu řádu a za svou pomoc při obraně Bradavic v roce 1998. Za stejné skutky byl oceněn i Remus Lupin, bohužel až po své smrti.
stal se tak prvním vlkodlakem držící tento čestný titul. Bohužel i v kategorii Merlinova řádu první třídy se objevují lidé, kteří si ocenění nezasloužili. Jako třeba bývalý ministr kouzel Cornelius Popletal, který řád udělil sám sobě, což způsobilo velký rozruch. Dále Arcturus Black, který jej podle svého vnuka Siriuse dostal za to, že ministerstvu věnoval velké množství zlata z pokladnice Blacku. No a nakonec tu máme Petra Pettigrew. Ten ho měl získat za pokus zastavit Siriuse Blacka a pomstit smrt Potterových. Ve skutečnosti si ale oba protagonisté prohodili role. A tak prst, který měl být tím jediným, co po Pettigrewovi zbylo, byl ve skutečnosti jeho vstupenka na svobodu, i když v roli Chrissy. U něj je také dost pravděpodobné, že mu řád byl zpětně odebrán. Toto byli všichni držitelé Merlinova řádu, které uvádí zdroj v popisku a zároveň je o nich alespoň přímá zmínka v knihách o Harrym Potterovi. Jak už jsem ale zmínil v úvodu, najdou se i postavy, které se objevily v různých dalších verzích příběhu Harryho Pottera a je u nich ocenění Merlinovým řádem uvedeno. Dva z nich můžeme najít ve hře Harry Potter a tajemná komnata a možná i v nějaké další. Objevily se na kartičkách, které ve hře můžete sbírat, tedy těch kartičkách, které jsou přikládány k čokoládovým žabkám. Popisy těchto karet zní Norvald Twonks, 1888 až 1957. Zemřel při záchraně nekouzelnického dítěte před uprchlou Mantichorou. Posmrtně mu byl udělen Merlinův řád první třídy. Tilly Toukijová, 1903 až 1991. Získala Merlinův řád první třídy za záchranu životů mudlů. Během událostí v tomhle nápisu, co nevím jak číst, Ilfracomb, co? V roku 1932, kdy se na pláž přihnal drak. Další postavy, které teď zde budu zmiňovat, jsou popsány čistě ve zdroji v popisku a proto také pokaždé uvádím, kde se podle něj objevily, jelikož nemám k dispozici veškerá bonusová díla od J.K. Rowlingové. Dost zajímavě zní příběh další držitelky Merlinova řádu první třídy, Orbely Natliové, která se podle všeho objevila jen v díle Wonderbook Book of Spells, tedy hře na PlayStation 3. Ta podle dostupných informací dokázala opravit římské koloseum, které v roce 1754 poškodili fanoušci závodníků Torquilla McTavishe a Sylvia Astolfiho, kteří mířili do závodu na košťatech, který byl právě vytyčen u kolosea. Podle všeho se to Orbele povedlo díky vlastním velmi silným opravujícím kouzlům, které ona sama vynalezla a posléze je vyučovala zaměstnance ministerstva. Další, kdo má být podle zdroje v popisku oceněn tímto titulem, je Podrick Bad Forfy. Tady je ovšem velmi zajímavé, že neznáme už ani důvod, podle kterého by měl tady toto ocenění držet. Hlavně, že víme, že to má být Merlinův řád první třídy. Nejspíš ale musel být opravdu schopný a mocný kouzelník. Měl obdržet Merlinův řád první třídy ve své funkci nejvyššího divotvorce starostolce, Cottims More Croyne byl pak prý oceněn ve své funkci nejhlavnějšího hlavouna, hodně zajímavý překlad, ale svým způsobem fakt kouzelný, u něj ovšem nevíme, který z řádu mu byl udělen, a nakonec je tu jméno Albert Gibbering Stump. No to je všechno, není k němu vůbec nic napsáno. Já doufám, že se vám jubilejní z té video na kanále Cage Dragon líbilo a pokud ano, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like a odběr tomuto kanálu, protože za chvíli už překonáme hranici 40 000, což jsem nikdy nečekal, že na kanále zaměřeném čistě na Harryho Pottera můžu dosáhnout. Za což vám musím poděkovat. Vím, že poslední dobou nebyla ta aktivita příliš velká a budu se to snažit napravit. Budu samozřejmě opět rád za vaše dotazy dole v komentářích, případně návrhy na další téma videa. Ať už to bude pro magickou sedmičku, Potterovu hodinku, nebo třeba i Let's Play, u kterého doufám, že se tady příště společně zase setkáme. We'll be right back.